Takže poháry za druhou příčku ve třídě 11 pro Libora Horáka, Ivana Friče. Kde to stačí akorát trochu přidat? Proč jste nepřidali? Protože se začínáme bát už trochu. Ne, určitě někde by to šlo, ale tam, kde to je třeba v tom lese, kde to bylo mokrý, tak musíme trochu opatrnit, aby jsme to nerozbili to auto, ale samozřejmě Olda s Jirkou jedou úplně neskutečně a je to těžké jim stačit, ale snažíme se postupně. Ivan Friče s tvrdým i